Práce v DM mění život. Mám tady výborný kolektiv. Já na pozici uklizečky mám stejné benefity jako moje kolegyně prodavačky. Jsem Petra, jsem babičkou, mám 3 děti a manžela. V DM-ku pracuji 4 roky. Na pozici uklizečky mě dohodila kamarádka. Pracuji na kratší pracovní úvazek, je to super. Mám více času na svoji rodinu, na vnoučata, na své koníčky. Ráda jezdím na kole. Jsme tady opravdu výborný kolektiv. Paní vedoucí je úžasná, se všem nám poradí, vypomůže. Když máme nějaké problémy, tak poradí, přehodí směnu. Takže je to tady prostě super. Jako děvčata mi tady povídají, protože jsem takový jako komik. Já prostě přijdu do práce, tak prostě holky jsou hrozně nadšený, vždycky, že jsem mluvil do práce. Teď to bylo tak jako nějaký takový super.